Dámy a pánové, naším dalším hostem je Flying Johnny. Flying Johnny, je to správně? Správně a Flying... Lily. Flying Johnny, Flying Lily. Flying Johnny je původem Brazilec, který žije 4 roky v Česku. 3,5. 3,5. Mm-hmm. Takže češtinu tak začínáme. Nezačínáme? Málo. Málo. No, ale Flying Johnny tady tančí hlavně. Jo. Tančí. Jo, a tančí capoeiru? Capoeiru, salsu, všechno latino. Všechno latino? Jo. A jak se sem Johnny dostal? Como llegaste hasta Brazil? Pojďte sem vedle mě, škoda, abyste tam seděla, pojďte sem. Ostatně, já nevím, proč nejdřív jste mohla být hostem, vy a pak Johnny, že jo? Mám malý darek pro tebe, jo. Tak děkuju, pojďte se. Ještě jednou, jaká byla otázka? On už zapomněl teď otázku. Komu jste uste? Muy bien. No, jak jste... Johnny dostal do Čech. Jo, vivía en España. No to je fajn, že budem mluvit španělsky. Že žil ve Španělsku. Ale to, kdybyste byla tak hodná, mohla to říkat vy, a já bych se soustředil na vás. De España yo tuve una invitación para venir a trabajar en la mejor compañía latina de... Pauzare. Dostal... Dostal pozvánku jít tančit do Španělska s jednou z nejlepších skupin. Tradición. To říkal tak dlouze. Aha. Máš na Španě o na Republika Čeka. Agora falas de España. De Republika Čeka. Z České republiky. Takže z toho Španělska. Dostal pozvánku přijet tančit sem s taneční skupinou Tradición, vlastně s největší taneční skupinou. Se skupinou Tradición. Ano. Která tady tančí. Latino tance. Latino tance. I cuando llegué en Praga, me enamoré. Když přiletěl do Prahy, tak se zamiloval do Prahy. Do Prahy. No asi ne do Prahy, ne? Que no solo de Praga, no? Nějaká. Proč ne? Nějaká přítelkyně. Nějaká přítelkyně taky mu pomohla asi poznávat Prahu, ne? Ayudaron conocer Praga. No. Cuando yo tuve una novia checa, pero ya tenía aquí ya 2 años ya, viviendo. Teď jsem to nechytil. Měl jednu českou přítelkyni, která tady už žila 2 roky. A žije dál, doufám. Já vím, to davě, já vím. No a... A vy taky tancujete v tom Tradicione? Já také tančím v Tradicione. Jo, protože jako tlumočníci se také neoblíkají, ale... To je nová moda. No, ale... Ale Johnny, to je umělecký jméno, Flying Johnny. Numero, rozumím. Nombre artístico, si. Flying Johnny. Yeah. Flying Johnny. Artistický nombre. A jezdí zpátky do Brazílie? Viaja sam. Navštívit rodinu. Dos veces por año. 2x do roka. 2x do roka. Mm. Tam má rodinu jako rodiče. A já tienes familia. Familia, jo. Familia. Maminka. Tata. Co říká maminka, tatínek, že Johnny je v Praze? Que dice mamá y papá que tú vives aquí. Hablamos todos los días y él, oh, tú tienes que regresar, espate que do Brasil, prosím, prosím. Jo, prosím, yeah. Prosím. Prosím je, por favor. Por favor. A jenom, když jste nevěděla. Umíš tak... španělsky, jo? Jo, já ji zkouším.
Ne, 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 ale trošku. Trošku. Un poco. No a ta capoeira. To je moje láska. To je láska. A co to vyžaduje, kdybych třeba já chtěl tančit capoeiru? No, musíš. Kdybychom s Josefem dělali capoeiru pro seniory. Si él quisiera hacer capoeira, sí, que es necesario para... Entrenar con Johnny Santana en la escuela de baile de tradición, vas a hacer... Že můžeme začít s ním, jo. Že určitě trénovat s Flying Johnny. Ne, trénovat my moc nemůžeme, jako. A proč nemáme čas? My nemáme čas, jako. Potřebujeme, aby to vystoupení bylo brzo. Já, bailo capoeira. Jsme mohli prozkoušet život takhle. Ale tak takový základní prvky, jestli by mě mohl vysvětlit, naznačit, jenom tak, aby jsme se na to s Josefem podívali, jestli to vůbec má cenu. My jinak děláme lukostřel. Puedes mostrar algunos pasos básicos de capoeira. Jenom tak ukázat. Ahora? Ahora, jen tak jako. Sí, ahora, sí. Instruktocione. So, algo básico. Takový základní. Pomalu. Pomalu. Jenom abychom si to prohlídli, jako na čem to stojí. Co je základ? Tak. Pozor. To je základ. To je vy, nebo kdo já? Co? No, ale to... počkáme na zdravotníky, ne? Jako, bez nosítek do toho nejdu. No, měli bychom říct, tak vy máte tady připravené vystoupení. Ano. A bude to capoeira? Jak se to říká správně? Como se dice bien? Capoeira? Capoeira. A to bude capoeira? Bude to samba, brazilská karnevalová samba a capoeira. Jdeme na to! Tradicion! Señoras y señores, presentamos el grupo de baile Tradición. Thank you.
Bravísimo. Flying Johnny. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno a těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Arka nebo u televizních obrazovek a pokud se budete dívat, bude to hodně prima.